Tatínek říká, že jsme tvořeni z vody a chce, abychom byli z té nejlepší a nejlehčí. Každý den mi nosí v láhvi dobré vody tu z Novohradských hor. Regeneruje velké i malé. A Kamilu. Dobrá voda. Příroda regeneruje. Když o tom přemýšlím, začalo to vlastně úplně náhodou. Je jasno, bez srážek. 3-2, je to naše. Ale novinky se šíří rychle. Osobnost. Je, děkuji vám moc krát. Můžu očekávat nějaké zácpy po cestě do... Zácpa až na 30. kilometr. Potkala mě totiž oslňující sláva. Být slavný je tvrdá práce. Proto svůj dar předám celému světu. Každý může být osvícen. S novou službou Vodafone Life najdete všechny potřebné informace přímo ve svém mobilu. Klikněte a servujte. Vodafone, je to ve vašich rukou. Ano, je mnoho způsobů, jak přirozeně posilovat obrany schopnost, i když některé nejsou zrovna příjemné. Já si dávám každé ráno Actimel od Danone. Actimel působí ve střevech, kde se nachází až 70% buněk našeho imunitního systému. Tady díky obsahu L-casein imunitas pomáhá posilovat přirozenou obranyschopnost organismu. Dejte si proto i vy Actimel každé ráno. Actimel od Danone, váš partner pro silnější obranyschopnost. Vyzkoušíte nový Actimel se svěží chutí ananasu. Danone. Pane, vemte si. Vidla, a vy tomu říkáte diskyto? Jo, diskyto, hvězdičky, je pochoutka plná mléka a čokolády, proto se tak rozplývá. Diskyto, čokyto. Pavia. Teď já budu Sprite a ty žízeň. OK. Žízeň nikdy nevyhraje, Sprite. Mám roztřepené vlasy. Jak to děláš, že tvé jsou tak krásné? To ne já, to moje Šauma. Nová Šauma regenerace a péče. Regeneruje poškozené vlasy a dodá jim až o 80% více síly. Tak proto stojí všichni muži ve tvé frontě. Nová Šauma regenerace a péče od Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Chcete poznat tajemství zmrzliny Carte d'Or? Zkuste to s lahodnou Crema di Mascarpone. Vychutnejte pohlazení bohaté krémové zmrzliny. Osvěžte se chutí lesního ovoce. A překvapte své smysly křupavými kousky pistácí. Tak už víte, v čem se skrývá to tajemství? Správně, odpověď je tady. Jeho tajemství je v ingrediencích. Carte d'Or od Algidy. Je tu specialita pro labužníky. Bohemia Chips Grande Pizza. Jedinečná kombinace vybraného koření a vrubkovaného řezu. Bohemia Grande. Věřte tomu nebo ne, i voda je předmětem ochutnávání. Podívejme se, jak postupují odborníci. Nejdřív jiskra. Voda má být průzračně čistá. Není buket. Ani trénované čumáčky nesmí nic cítit. Doušek poválíme v ústech. Chuť kvalitní vody je čistá, osvěžující a na jazyku lehce perlí. Po spolknutí se příjemně rozvine. Vynikající. Sponzorem průvodce je Rajec. Chuť patentovaná přírodou. Co já teďko budu dělat? Havárii, klid, vyzvedneme vás v sektoru Z4. Úplně v Z5, já vůbec nevím, kde to je, jak se tam dostanu. No přece, na našem kole ne. A tenhle satelitní navigátor, teď si tady, dáváme ke každému kolu úplně zdarma. A seš tam, vidíš? Nádhera. A mají tam Mountfield? Ke každému kolu dávají satelitní GPSku zdarma, dobrý, viď? Pozor, váš oblíbený pestrý svět, teď ještě lepší a ještě zajímavější. Exkluzivně Leoš Mareš, jeho úspěchy si vybírají krutou daň. Neuvěřitelné, Iveta Bartošová chytila se do pasti, Podhůrský na tom vydělal. Skandál Osvaldová proti Čákové, jde o 100 tisíce. Odplata Anife Vyskočilová dostala, co si zasloužila. Šok, Pavel Poulíček léčí se z rozvodu a navíc velká soutěž o skvělé ceny. To vše a ještě mnohem více v pestrém světě. Ahoj, mami. Podívej, co jsem ti přinesla. Je, nový ubrus, děkuju.
škoda, že ty moje vždycky zašednou. Tvoje prádlo zašedne kvůli vodnímu kameni, stejně jako je tady. Rex Soda Effect zabraňuje usazování vodního kamene na jednotlivých vláknech prádla a zachová zářivě bílou i po mnoha vypráních. Podívej, zářivě bílý jako nový. Rex Soda Effect, chytrý způsob praní. A nyní vyzkoušejte nový Rex Spring Flower s příjemnou vůní svěžesti. Dobrý den. Dobrý den. Prosili bychom 50. Jistě, 50 tisíc. Pořád. 50 tisíc, prosím. Výhodnou Express půjčku nyní získáte do 15 minut na 200 pobočkách GE Money Bank. Například za 50 tisíc zaplatíte jen 999 korun měsíčně. GE Money Bank. Na co se chcete zapsat? Na francouzštinu. Francouzštinu? Francouzskou kuchyni? Francouzskou eleganci? Nebo... Francouzský polibek. Na co se chcete zapsat? Na francouzštinu. Učebna 5. A plus tard. Nech se svést neodolatelnou chutí Coca-Cola Light bez cukru. Nový deník AHA. Zítra čtěte. Válka u vyskočilů nabrala obrátky. Ivan se bojí Anife. Najal si bodyguardy. Nový deník AHA. Princ Šimunek má z pekla smůlu. Rozvádí se. A navíc tajné finty českých fotbalistů na Ghanu. Nový deník AHA. Zítra v prodeji. AHA je lepší. A mám po šlehačce. Danet Duo. Puding se šlehačkou od první až do poslední lžičky. Nový Danet Duo. Se šlehačkou až do konce. Dermakol, odborník v péči o pleť, radí. Zpevňujte svou pokožku již při sprchování. Sprchový gel Enia z výtažky ženšenu, máty a zázvorovým aroma zpevňuje a zlepšuje pružnost vaší pokožky. Dermakol Enia. Zpevňující sprchový gel z řady Body Control program. Senzační novinka od Free Weather Taft. Senzotouch efekt. Berlín, déšť. Účes drží perfektně a je příjemný na dotyk. Sydney, slunce. Účes drží perfektně a je příjemný na dotyk. Clifton Bay, vítr. Účes stále drží perfektně a je tak úžasný na dotyk. Nový Free Weather Taft Senzotouch od Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Čtěte v zítřejším Blesku. Čáková žila bez sexu. Jak to dokázala? Partyšová nahá. Exkluzivní fotky. Předvádí se jako selka. Ve stáji a u vody. Spočítejte si důchod. Máme skvělý návod. Blesk. Víme víc. A v pátek navíc s velkým televizním programem. Omlouvám se, mám tak těžké nohy. I mě natékají, když sedím celý den v kanceláři. Zase tě bolí nohy? Mám i křečové žíly. A zkusila si gel Lioton 100 000? Lioton 100 000? Lioton 100 000 odstraňuje otoky a pocit těžkých a bolavých nohou. Čirý, chladivý gel se i hned vstřebá a vaše nohy rychle osvěží. Lioton 100 000 mě postavil na nohy. Nyní k dostání i ve větším 100-gramovém balení. To není sci-fi, to je TV Max. 100 stran kvalitního a přehledného televizního programu za 5 korun na 14 dní. Každodenní pití přírodní pramenité vody Bonaqua pomáhá obnovovat vaši přirozenou krásu. Beautiful, beautiful, magical, mystical, irresistible, overkill, a most of all. Bonaqua. Pramen vaší krásy. What a good day for sharing a song. And what a good day for playing along. What a good day, we're just smiling all day long. A good day for feeling so right. And what a good day for being with you. And what a good day for singing a tune. Nikdo neví, co ho přes den čeká, ale každý může ráno dobře začít. Jogurt Joplait s chutí do nového dne. Jen dokonalé aroma, přirozená svěžest a nejlepší kávová zrna vytvoří tu správnou atmosféru pro neopakovatelné zážitky. Prožijte je s výjimečnou kávou Chibo Exkluziv. Chibo, dát to nejlepší.
Plna svěžesti, která vás mile překvapí. Intenzivní vůně a hygienická čistota Domestosu s každým spláchnutím. Nový Domestos WC Blok s gelovým proužkem pro dlouhotrvající svěží vůni. Domestos WC Blok s gelovým proužkem. Ohromující svěžest a hygienická čistota. Obtížné partie už dále neexistují. Díky Rovente Accessim s naklápěcí hlavou, která dokonale kopíruje křivky vašeho těla. Roventu Accessim je jednoduché omít i pod tekoucí vodou. Zelený čaj obsahuje přírodní antioxidanty, které chrání buňky tvého těla. Pití zeleného čaje je prospěšné pro tvou celkovou tělesnou pohodu. Jasně, ale nejlíp chutná ledově vychlazený. Nestý zelený čaj. Bohatý na přírodní antioxidanty, které chrání buňky vašeho těla a mohou posílit vaši přirozenou obranyschopnost. Nový Nestý zelený čaj citrus. Udělejte pro sebe něco dobrého. Čtěte v zítřejším Blesku. Sagwan Toffee dostal chuť na Miss Langmanovou. Jak to bude s kolerem? Blesk se ptal doktorů. Byli jsme v Krejčířově vile a zjistili, co se ztratilo. Smím se v práci dívat na fotbal? Odborníci odpovídají. Blesk. Víme víc. Plus super soutěž o 10 000. Prohlášení, která si protiřečí, vždycky budí mou zvědavost. Máme tu nový koncentrovaný pětihvězdičkový Ariel, který tvrdí, že je nejen menší, ale obrovskou silou působí i na zaschlé skvrny. Bylo by dobré dovědět se o tom víc. Menší, ale účinný i proti zaschlým skvrnám, neprotiřečí si to? Rozhodně ne. Nejen, že je Ariel mnohem koncentrovanější, ale také obsahuje téměř dvakrát více enzymů pro odstranění skvrn ve 100 gramech. To zní dobře. Ale co na to říká Fresenius, německé nezávislé test centrum se 155 letou tradicí? Podrobili jsme Ariel speciálnímu obtížnému testu. Předvedu vám to. Na látku nanášíme velmi odolné skvrny a nyní je zasucha žehlíme. A zde je výsledek po vyprání. Perfektně čisté. Zaslouží si naše ocenění kvality. Nejenže je nový koncentrovaný Ariel menší, ale opravdu dokáže odstranit i zaschlé skvrny. Právě ses naučil chodit. Ale bude ti trvat týdny, než zjistíš, jak zastavit. Proto mají Pampers Active Baby jedinečný anatomický tvar, který zabírá méně místa mezi nožičkama a navíc poskytují nepřekonatelný pocit sucha. Takže můžeš pohodlně chodit, dokud sám nenajdeš způsob, jak zastavit. S jedinečně anatomickým tvarem Pampers tě už nic nezastaví. Vaše ruce někdy vykonávají těžkou práci, jindy se jemně dotýkají. Vykonávají těžkou práci jako nový Jar Sensitiv, když odstraňuje odolnou mastnotu. A stejně tak jsou jemné jako Jar Sensitiv s přírodními výtažky z čajovníku a máty. Jeho složení zanechá vaše ruce hebké a jemné po každém umytí nádobí. Nový Jar Sensitiv. Jeho sílu znáte. Poznejte i jeho jemnost.